zastupitelstvu minulé byla poměrně dlouhá debata ohledně finální verze vydávací dokumentace. Ta byla včera radou kraje schválena. Proto, aby se předešlo právě podobným debatám, tak jsme dali i možnost, aby všichni zastupitelé tuto verzi zadávací dokumentace viděli, aby k ní uplatnili své připomínky, pokud by nějaké byly. Potěšující bylo, že žádné připomínky nepřišly, takže předpokládáme, že tam žádný problém nebude a že Liberecká zdravotní záchranná služba bude moci vysoutěžit tyto vozy. Soutěží to i ostatní kraje, jeden to zatím má vysoutěžen a všechny ostatní stojí v té frontě, takže, jak jsem říkala, už při všech schvalováních opravdu tam jde o to, abychom v té řadě byli co nejdříve, protože to bude poměrně velký počet sanitních vozů, které musí projít kompletní zástavbou. Pak tam máte akorát zopakovaná ta čísla, která už byla i v těch ostatních tiskových zprávách, že celková finanční náročnost projektu maximálně 80 milionů korun, z čehož 85% by mělo být financováno právě z 23. výzvy integrovaného operačního programu.